Jaguaros, jsem Jaguar, mým posláním je chránit džunglos a potrolit Melicharos. Člověk není kámoš, ale chálkos. Steak emoji. Tak to není místo, to je zase. Počkej, já něco vyrobím. Dajte, díky moc za dalších pět. Jsem Jaguaros. Mým posláním... Tak. Hej, zatím aspoň nastřádám nějaký takový ty klasický věci, co je potřeba. Postavím ti tady lehkou, pak bych určitě šel dál. Tak počkej, Vyspíme se no, spolu? No, až bude ráno, tak tobě dojdu i s tím kastrolem. Máš dlouhou cestu, ale mám tady nic tak daleko, ne? Není to daleko. No tak, pohoda, vole. Vole. Vole, a co tam mám já? Bezva, ale co to moje? Vole, bezva, ale co to moje? Počkej, proč mám zas tu udici, mi se to vůbec neuložilo? Tch. To si musí ukládat každý zvlášť? Co to je? Sons of Forest dáme, až to vidět. Prostě progres. Ale to je blbost, určitě to... Neuložil! Boh to neuložil! A jako, jak moc se neuložilo? Boh, nemám nic! To je v pohodě, já tě založím. Je tady, když někdo dělá... No jo, Melicharos, no.
Mým posláním je trolit Melicharos a chránit Džunglos. A to je velký klacek. Co kdyby se s tím jsem radši dostal, ale je 11:30 a my jsme dneska jediný progres, který jsme udělali, byli jsme se stripovali, došli jsme pár metrů do nového kempu, ale neříkali jsme, že dneska bude pro story. Ale kemp trvá udělat nejdéle. No, netrvá, ty vole, tak jestli ten byl easy peasy. Tak ty vole, tak jsem přišel o progres. Vole, ale co tam mám já? Dělej, pojď. Prostě sem doběhni, věci si sežereš tady, ne? Tak, sezbírám si klacíčky. Postavím tady. Tak, aspoň jsem nesnědl. Jo, no, já jsem bez na spavnu, kde ještě jsem nesnědl Vojtovu polévku naštěstí. Si děláš prdel, taková výživná polévčička. A zase to ty vole někomu není po chuti, a? Tak. Háčky vyhodíme, neznámý byliny. Otázka je, jestli k tobě dostane, když má ten safe před tripem. LOL. Ale jedné musím si dělat ajahusku, doufám. To by bylo fakt špatný, ale neříkejte mu to. Víte, co má společného Jaguar a Melicharos? Bláznost. Oba žerou člověčí ex... Ne, asi přesně. Co má společného Jaguar a Melichar? Oba dva žerou lidi. Já to opravdu nechápu, Melichare, jak jsi to mohl udělat? Tak, taky beru ten kastrůlek. Ty seš prostě prase. Ale jako víš co, potřebujeme akorát vodu a jídlo, jinak ty vole tools máme na to, aby jsme tady pokračovali dál ve hře. Maso máme za chvíli, ty vole. Já bych prostě šel dál v tom příběhu, jsme na nový mapě a neděláme žádný průzkum, kurva, zase budeme dělat průzkum největší ve 3 ráno, kdy tady už všichni v chatu budou chrápat. To je absolutně nevýhodné. Tak jsem doval tu svoji bílou prdě. Ty pičo, v chatu je legendary moderátor Milánek 659. Čo, Milánek? Tak, Vojto, nejdeš spát simultánně, ať je ráno a můžu jít k tobě? Ne, lol. Aha, no tak jdu. Tak jdu pod mě. Jo, dobrý, tak já jdu, já stejně jsem unavený. No, já si myslím. Už úplně vyšťavený. Spím. Tak ty si musíte dělat vlastní save, tak pak nezapomeň. Spím až do 6. Ok, dobrý, 6 ráno, ty bude vidět ještě hůř, to mě poser. Juj, to je ale hladík, ještě štěstí, že jsem tady zásoben. A mohu si nabídnout. Nic. Já se k tobě musím dostat ASAP, protože já nemám nic. Musíš se k něj dostat ASAP. No, tak běžím. Tak pojď. ASAP, takže... ty vole, to je jak teta na netu, jak tam vysvětluje, co znamená ASAP. 42.25. Pošli mi to ASAP. 42.25, takže nejde tam. Da. Proč mám tolik listů Molinérie chat, může mi to někdo z vás vysvětlit? Blázni, Titles, neblázni. Pomalu, Snakesy. Kurva, dohořel mi oheň, proč se tady to nikdo nestará? Kurva, jestli budu... Zás Jaguar do píče! Jsem Jaguaros! Mým posláním... Aha, to byla kytka, dobrý. Ne, byl to kapibara, aha, dobrý. Ok, tak jsi jenom idiot, tak nic. Chat, no dobrý, odvolávám poslání. Daj to, díky za další 5, blázo. Odvolávám poslání. Tyhle, zas mám plný inventář, já se poseru. Tyhle, co furt sbíráš? Tyhle, mám kosti jak nasráno. Tak kurva, já to nechápu, proč je prostě nevyhodíš. Už jsem to udělal, nebuď nervózní. No, jako jsem, protože ty vole. Já jsem úplně nadržený na progres, nová část mapy a čekám prostě na gadža. Díky tajte, díky moc, šéfe. Celý chat tady netrpělivě přešlapuje, kdy jako už dorazíš a budeme tady dělat epický progres druhý mapy a najdeme tu actual mapu, ať se podíváme, jak velký to je. Podemkneme další epický war. 25? Čer, dejte mi ještě nějaký cool recept, jaký je nejlepší look? Vidíme nějaký sweet ass recept.
Nemám žádný šípy. Tyba, ale dole jako hodně tam lítá to tlačítko, ukládá se teda. Uložená hra, no, to bych taky rád měl. Jestli budu muset dělat znovu ajahusku, tak to v prdeli. No, tam jako ještě furt nejseš? Což asi budu muset. Já mám mě vpravo furt, prostě se točí úlož, ukládá se hra, podle mě budu muset restartovat lobby, no. No, tak počkej, až si to uložím u tebe. No, dečo, čekám. No, tady někde by měla být ta kotva, ne? Já víc mi kurva. Fire! We have discovered the fire! My brethren! Now we cook the white-faced devil. Někde tady musí být, ne, ta kotva? Máš ty hodinky, ty umíš chodit po lesu řadně slípek, a tak co děláš? Jo, však už jsem to našel. Zastav to a dělej! No, já nemám přísahy na ajahusku, musíme jí dát znovu. Ne, počkej, už lezu nahoru, tak uvidíme. No, to už je kousek potom, že jo, tam tu. Jo, jasně, že teď jsme jenom vyskočili do ty nový mapy. To říkám celou dobu, zastav to a dělej. No, no to bere jakoby tvůj progres, takže pohoda. No, to je pohoda. O, je. Ty pičo, krevetky. Už do toho moc nenaspal? Naspal jsem se v pohodě. Hele, já jsem fit, já jsem ready na průzkum. Že, chat? Jsme ready na průzkum? Dobrý, nemusíte furt spamat, udělej si tento recept, chat. Co to kurva je? Co to je za chat, kde z té hry? Co jí backseateři? Poslední se zážení. Tak si vezmu trošku hydrata se sebou. Jsi tu? Doporučuješ to? Luke plus small stone plus small stick plus plank rovná se legendární předmět. Co to píšou? Ne, furt chtějí nějaký legendární. Píšou nějaký lapálie, že? No to je určitě, definitivně to je lapálie. Vyrobíme nějakou kubombu z toho. Kubombu. Kde ty bohyšky, ty vole, jsem předtím neměl pojmenovaný. Co to je do píči? Velká rybos. A někdy jde používat luk, ty oni se nemají bugnul ten kmenovej luk z nějakého důvodu. Ten vůbec nejde použít. Totál, já jsem musel udělat novej luk. Jaj, Davy Exploration Vojto, chceme to? Já vím, ale tyhle, jak hraju koop jednou, ne, tak počkám. Já už jsem u tebe. Proč tam nemůžu vyskákat do žiti, dobrý. Paják. Je dobrý paják? To nevím. Čus, čus, unga bunga. Tady je, vole, tady je. Here is the boy. Vole, mám docela žížu. No, každopádně, přivezl jsem ti tohle. Jo, tak počkej, já si dělám novej luk. Tady se jmenuje bambusový šíp. Šípy mám, čet, ty veš, jsem to kontroloval. Čum, ne, vezmu bambusový luk. Já to ochladím. Tada, a s ním to jde. Taky to nejde. Takovej bohač ve 20, tady to. Tak. Počkej, jak jde, jak je sundám. Dobrý, vše mám dole. Melikare, pojď si to prosím tě uložit a musím resetnout session. Kde se to ukládá? No tady je moje nad střechou. Já jdu do svý. Máš uloženo? Já. Jo, no tak hele, já to leavuju. Já jsem si znovu napojil, já mám bugnutej luk a za prvý je to celý nějaký zabugovaný. Jo, tak to vypni. On to ani nejde vypnout. Jenom ukončí, já mu uložit to ukončit a jenom to nejde. Nefunguje ani kokot, restartuju celou hru. Víš o tom, že můžeš mít armadillo armo? Dobrý, chat. Plebové. Mě nezajímá backseat. Mě nezajímá backseat, dokud si o ně sám nevyžádám. Ta zábava týhle z té hry je, že si to hledáte sami, že děláte ten progres a že ten survival má být brutal. Včetně hledání věcí. To, že jako napíšete, kde je přesně benzín, kde je všechno prostě nejlepší armor a tohle z toho. Bomba, ale ty kokot, k čemu to jako je?
Místo toho, abyste byli rádi, že doslova ze všech streamerů, ty vole, kteří to už mají dohraný tisíckrát, vole, nebo už to prošli, tak tady je někdo, kdo to od roku 2018 zapnul prostě poprvý, takže to vidíte krásně na first feel, máte ten pleasure z toho, že tady jsme dva klůlesáci, tak tady prostě budete backseatovat všechno, jak kdyby Minecrafták zrovna natočil tyhle epický tyhle nový video, ale zapomněl tam na Creeper Spawner. Já tomu rozumím té frustraci, ale ty vole, dřív nebo později vám sestoupí varlata a uvědomíte si, jak kurevsky otravný jste byli. Chápeme se, chat? Tak, dobrý, mám puštěno znova. Více mužů. Na pozici 120-360 je Maskova Tesla 3, vidíš, to je backseating, done right. Tak, už pozýváš? Teď je teprve loaduju. Dobroš. Loaduju mapu, za chvíli tam jsem. Tak, musíme udělat, musíme najít hlavně tu mapu ještě. Za chvíli jsem v tobě. Ty píčo, Ethereum, další pump. Ukáž, 1900 duše? Dolaru ne, ale 1820. Už je to pomalu na ceně, kdy jsem to poprvé nakupoval. Chat, každý, kdo napíše reálný recept do téhle hry, dostane permu. Kdo napíše zprávu, jako má varlata, jsou proklatě nízko, dostane ode mě jeden lůd. Melichar, já mám špatnou zprávu. Jako fakt špatnou zprávu. Jakože hodně špatnou zprávu. Jseš na ní ready? Jo, jdeme. Jseš na ní ready na tu zprávu? No. Ta hra se neuložila od začátku našeho streamu. Píčovina. Teď jsem to loadnul. A jsme v základním kempu Bestie a Jahuasky. Píčovina. Já fakt nevím, co se tam stalo. Já opravdu nevím, jestli to bylo po tom tripu, jak to zůstalo bílý a nenapsalo to, že se máš napojit. Nevím. Každopádně bez prdele jsme jako, jsme těžce v píči, no. Blbost. No, ne fakt, jasně. Vejce plus závaží rovná se sestouplá varlata. Tak jako ve finále moc, když to rašneme, ale... Musíme to rašnout, no, jako určitě, jako ty tady... Jsi, ale ty ses tam sral s tím budováním toho kempu. Mhm, no takhle, ten oheň tam je chráněný. A postele tam jsou, ten nový kemp tam prostě za chvilku tam jako jsme. Jako ten nový kemp tam bude, ne? Musíme, jo, musíme jenom udělat, no, ten, no, musíme jenom udělat jenom trip. Takže tam jenom dojdem a poudíčka. Jo, já souhlasím. Ale tak to není žádná hrůza, Vojto. No jako s tím, ty vole, no takhle, víš co, dneska, doslova dneska jsem říkal, ty vole, možná bychom to mohli dohrát, víš co, a je 11:30 a my jsme tam, kde jsme začínali, a ani v tom novém kempu jsme to moc neudělali. No takže... a hlavně já už jsem to šel jednou teď to půjdu ještě po druhý. No, tragédie, co se dá dělat. Já doufám, že bude fungovat to skurvený. Ježiš, zničení střechy nemohlo skoraptovat ten save z Temagoři? No jasný, to jak jsi to rozjebal, tak ty vole... Ale jo, no to vůbec nemohli. Jo, v tu chvíli se to posralo, to je ta část, kde to začalo. Ukaž mi ty důkazy, ukaž mi. Udělej si recept, péro plus vazelína plus bambus duty. Mirečku, dík za 40, Honzo, dík za nový, Honzo, dík ještě za 2 killcha. Že jsem o nic nepřišel, LULV. Dobrou, tady. Melichar v tu chvíli, jak to rozbil, tak tam bylo vidět, jak se to korapnulo a začalo to dělat to loadování. Ty vole, ale jo, no. Ale jako bez prdele, jo? Máte pravdu. Ale hovno. Ty vole, já najdu ten chat, kdo najde ten klip, má u mě 2 killa. Dobře, tak v tom případě je to chyba té hry a nemá. Počkat. Však já jsem tady na tom safeu. To si děláš prdel. Já jsem tady! Takhle, hezkou cestu, to je karma, zmrde, za to, že jsi mě vyhodil a musel jsem to běžet celý, tak teď si to zaběhni ty. Ty pičo, no a jsme v lobby, jsme ve stejným lobby. A jo, jsi tady, děl vyhodit hráče, no. Tak okej, okay, hele, můžeš jít aspoň spát? Jenom ať mám ráno a mám to jako, ať to přeběhnu ráno. Já. No a bude to otevřený? Jo, já jsem to měl otevřený, takže to máš? Jo, no tak jo. Akorát nevím, proč mám nový dialogy samý. Byl aktualizován bod zrození. Že by? A teď jako kam ale aktualizován? Jde někde zjistit, kde je ten bod zrození? Jestli jako ty vole, když teďko bych to resetnul. Jde zjistit, kde je ten bod zrezení, jestli teď, když to resetnu, tak budu u něj, nebo ne? Musíš umřít, tak to jdi do prdele, no. No tak já běžím. Jo.
Tam, kde se naposledy vyspíš, máš bod zrození, tak to je píčovina, protože my jsme se oba vyspali v tom novém kempu. A pak to udělá prostě takovýhle píčoviny. Ale však jsme normálně oba dva spali tady už předtím. No právě teď říkám, oba dva jsme spali ty vole v tom novém kempu. A pojebané, nemáš o co přijít, tak to zkus. Jako jak nemám o co přijít. Jakože když umřu, tak nemám o co přijít. Se podívej, kolik mám armoru ty vole na sobě a věcí, které zase budu půl hodiny kraftit. V džungli ten cloud na ukládání má špatný spojení. In the jungle, the mighty jungle. Tvoje počkej, máma je bod zrození? No, ve skutečnosti je, no. Já myslel reset hry, ne smrt, a všechno jsme resetovali hru. Jsem to vypnul a založil jsem úplně nový server a portne mě to sem levo. Já mám ten, já tam dám do ohýnku ten lepší podpalovač. Jo jo, připrav to tam, já tam jsem za chvíli. A počkej. Hovoril někdo dnes progres, če držte piču. Že nikdo vás nemá rád. Co je cílem hry? No projet hlavní linku, však ty vole, ty byly moje příběhový cutscény a všechno. Ty jsi zase nepozorný a nepřipravený. Ten moment vzít ten hrnec hlavně. Ten mám, ten jsem si vzal. Mám ho tady, mám kotlík. Tak, čumníkos. Já tam dám ten kmenový podpalovač do toho. A ty vole, ale to je podle mě to. Teď jsem přišel, dík, že jsi na mě počkal, Vojto. Jasný, tyhle skurvený pasty, na ty jsem tak zvědavý. Na tyhle pasty jsem tak zvědavý, vole. Thirsty, very thirsty. No tady nejsou ani žádný kokosy u ohníku. Čau, je to, dorazil jsem pozdě z práce, jsem odpolední, stihl jsem se osprchoval, udělat si kafe, už jsem se bál, že nestihnu dnešní progres. Stejně to máme za chviličku, ten progres, ty vole, to proběhne, akorát k Melicharovi, já jsme tam, kde jsme přestali, čet, já nevím, co děláte. Já nevím, co stresujou. You must be tripping. Čum, vole, já jsem nahoře. Mirečku, jíku ze 40. Já vás mám rád, chat, jste jediný důvod, proč chodím na streamy Agrlo. Kdo má jako jediný důvod chození na streamu chat, to nedává žádný smysl. Kurba, tady jsou pěkný bordel si tady nechal. Není to podle toho spaní nebo ukládání? Ne, to jste, kámo, sorry, ale v moment, prostě ty vidíš, že to je broken. Ne, žádný teorie hlavně, prosím, to nás akorát bude bolet ještě víc. My jsme našli tu lezeckou kotvu. Lezeckou kotvu jsme našli, prosím tě, tady v tom dole. A tady les to, a tady les tom barelu. Já jsem ve vodě. Ty pičo, tak to mě poser. Co je? No já to nemám. So, jak nemám? No já musím udělat ten trip. Pičovina. Já to mám normálně zabarikádovaný. Like já ti říkám, od toho tripu, když jsem měl tu bílou obrazovku, mě se to podle mě prostě neuložilo z nějakého důvodu, jak jsme to hráli v tom koopu, tu cutscénu. Proč mě se to uložilo? Nevím, pak mě tuším, prostě ten koop nemají odladěnej na to, že tam je 2 roky přidanej v té hře. Počká, když já přijdu a ty to musíš udělat, tobě to nepustí dál? Ne, teď s ním mluvím a musím to udělat, no. No jakoby já mám taky konverzace s ním, který jsem měl předtím, takže... No, tak jako tak přinejhorším tě to, že jo? Umřeš a spawneš se u Melíška. Dobrý chat, ale ty vole, když se spawnu u Melichara, tak to přece neřeší to, že já nemám progresnutý příběh. Ale zkus to ještě jednou resetovat, jestli to nepomůže. To nepomůže, já poběžím akorát sem. Dobré, já se vychčiju. A nebo počkej, hele, otevři zápisník. Tu hlavní misi, máš tam, počkej, zápisník, jak tam máš ty nakreslený věci. Zápisník. I have an idea. Over and out. Další tábor. Opuštěný tábor, jo, to už šílim. Díky, já vlastně se mi vrací další vzpomínky. Onemocnila mi já, jako mám to v zápisníku. Ne, já tady mám v tom zápisníku, mají tu anakondu. Mě to končí tu anakondou. Ty vole, to je sračka. Hele, víš, co uděláme? Ryb 3,5 hodiny, tady jsou ryb 3,5 hodiny, protože ty vole, tady jsem progresu, děláme za chvilku. Restart, ano, budem to restartovat, ty doby, kdy prostě ta hra si magicky neřekne ty vole, že to prostě, že bude fungovat, čet, držte pičunky. Já tady nemám ale žádnej save, respektive když dám založit multiplayerovou hru. Tak nemáš save, jo? Tak, kde mi to ukáže, že mám nějaký? Když dáš multiplayerovej, tak kde ji založit? Aha, načíst hru je šedý, nemůžu načíst hru. Tak se hraje celou dobu na můj save a já v tom safeu prostě nemám projít ten trip? Ty vole... No? Ale to nedává smysl, protože ty jsi mě vyhodil
Já jsem se vrátil a měl jsem to projítý. Já vím, no. Ale jako s tím nic neuděláme. Buď můžeme úplně od začátku, nebo musíme ten trip. Tady není jiná možnost. Tak dáme trip ještě jednou, no. V záznamu ve 3.05 je to vidět. No a můžeš mi poslat klip? Příběh Vítej v džungli 23.43 safe. A tak to teďko bylo, akorát, že... Tam nepoznáš to? Píču. Vole, nejde to vygooglit nějaký corrupted safe, jak to vrátíš? No jasný, no, ale tak ty vole regulérně jako bude jednodušší. Teď ty vole potřebujeme akorát ten trip, ale když to prosprintíš 15 minut, bude rychlejší, než hodit, než řešit fixy v souborech a v celý hře, která je prostě survivalová, ty vole, věc, která se do dneška vyvíjí. Po tom tripu je vidět, jak jemu se to uložilo, ale tobě ne. No já tam od té doby měl to loadovací kolečko vpravo dole. No je pohoda, to si máme za chvíli projetíčet, abych jako relaxoval úplně v klídečku. No, já jsem tady zase, no. Tak pozvi, já jedem. Udělej další ayahuasku a vypij. Máš tam invite? Tak. A já budu dělat znova ty, no. Já budu dělat znova fajrák. Ojojojoj. Ty piča, tady jsou vše bambusy klasicky, ty potřebuješ malý klacky. Ta hra tě vyzmrdí u každý příležitosti. Okay, je něco. Takový potíže, to je v prdeli. No, no, my jsme progresovali v tom kempu, když to by bylo horší. To, to by bylo ještě. Já si musím zkontrolovat, jak se mi to uloží, no. Projdeme ten trip, půjdeme do toho kempu a tam to čekneme. Jak jsme dopadli. Já se bez tak spavnu za stomem. V tom staré, novém teda. Jo, to asi jo, ale tak tam na mě prostě počkáš. Já musím aktivovat ten trip každopádně. Já to budu mít buglý, když ho neaktivuju taky podle mě, ale... Ale ty vole, ale na tvůj safe se nejede, že jo? Ty nemáš žádný ani safe. Jde o to, abych no, já to měl. Ale já nemám ty... Ale jako v zápisníku to je, akorát ty dialogy jsou divný. Tak u tebe... Tady v novém. U tebe je důležitý akorát to, no. On tady něco postavit zatím, je něco potřeba ještě? Připrav tam jídlo a tohle to, aby se tam dalo spát, ale to ohniště je krytý tou plachtou z toho nějakého padáku. Takže to tam je easy. Dobré. Tak. Budu najít kokosáky. Já nemám ty věci na trip. A kastrol nezapomeň. Kastrol mám. Jojče, vymrdaný v survivalový hry a já snáším. Reálně jako ty vole, reálně baví to někoho, abych to odinstaloval tuto sračku, abych šel na něco jiného Green Hell a co jako a jdu hrát Syndicate. Stejně ty vole, hele, stejně prostě kurva, první hodina gameplay je ještě jako něco v chatu, pak už prostě ty vole, pak už polem jdou všichni spát akorát. Já no má, bych to odinstaloval. Asi jo. Nejhorší videohra. Nejhorší videohra tohoto typu. Prostě na tom se shodneme. Na tom oltáři ležej věci, ale nejsou to, co potřebuješ. Mám vodu aspoň. Tak. OK, co potřebuju? Tu kytku, ze který se stripujeme. Ty vole, která to byla? To byla ta... Ty červený bobule malý, že jo? Červený bobule a potom ještě musíš najít ty liány u těch větších stromů. Já, to je easy. Liány jsou easy, červený bobule budou horší. To je Fall Guys mroštur najbonavý, o čem to mluvíte, kurva. No tak snad to najdu rychle, no, chat. To je jediný, co jako já teďko můžu dělat. Musím to projít znova. A doufám, že se tentokrát se to uloží. Jinak... si dáme celou hru úplně odznova. Úplně odznova. Ty vole, tady to zase nikdy nebude. Aspoň si vyzkoušíš to jít pro palivo a kotku. Přesně, budu to hrát poctivě. Aby to bylo fair. Ty vole, tak, jako tady je dobrý, že teďko ta skurvená hra mě schválně nikde nedá to, co potřebuju. Dobrý, tak, revu mám. Hubina energie, ať tam jsem rychlejš, to je taky nice.
Když jsi zabil toho armadiák, můžeš mít armor z něho? Dobrý, lepší, já už jsem o tom něco jako říkal, my jsme to říkali klobě konkrétně. Když to hodláš dál jako disrespektovat, tak už pro tebe fakt nic nemám. Nic než být. Tyhle, kde to bylo? Malá rostlina. To není ono. Čemu si je hledat, OK? Ty vole, všiml jsi z toho hada, co tady je, ta anakonda? Počkej, si děláš prdel, ne? Už si ji nevšiml předtím. Proč myslíš, že ten kemp se jmenuje Anaconda Camp? A je v záznamníku napsaná obrovská, je v záznamníku nakreslená obrovská anakonda. Nějakej chytrej na to, že si pozadu v přímém nějakej chytrej na to, že si tam dle ty vole sejbu ještě... Ne, jasný, na to, že jsi tady ještě nebyl. Ty. Já nemůžu najít tu psychohoubu, teda tu psychotu. Ty kokot, ty vole, ta hra! Já tak nenávidím Green Hell. Je to skutečně hell, no? Je to hell, no. Většinou si ji našel u starý báze, no jako... Já nechci jít celou cestu až ke starý bázi. Tady je všude tabák, tady není jediná psychohou, ty vole. Všechny houby už sežral psychopat Bayer. Neuvěřitelný. Ty vole, já ji nikde nevidím. Psychohou. Where is the hoe? Ty vole, jednu psychotriu, ty kokot skurvený. Není tam, vole? Není tady vůbec nic. Tady si chce člověk zatripovat po druhý. Kurva, ty mě ta hra aspoň upozornila, jako třeba save failed, ne ty píčo? Ne, vole. Nechá mi svítit obrazovku 20 sekund, vypálí mi zornici. A pak mě vyhodí a dělá jako, že je všechno v pohodě. A může se progresovat. Vole, tak já nevím, vole, dělali to úplný kokoti. To je na refund, do prdele. Ty pičo, další tabák, vole. Já jsem našel 5 tabáků, už 5. A našel jsem jedinou rostlinu. Proč je tak těžký se tady zdrogovat, kurva? Hlavně, že tady tyhle mají obrovský výrobny koksů. Vole, dobrý, mami. Kurva. To pouze říjím. Mami, psychotria, let's go. Let's go, chat, let's fucking go! Popojedem. No, the sound of progress, tady, my friend. To jsme ulovili my. Tak. Vádu radši necháme ještě. Může hodit. Teď vylezu nahoru. Znova se zmastím. Taká krysa tady. A musíme se doufat, že se to uloží. Musí se to uložit hlavně, potýkat scéně s mojí ženou. Tak. Nějaký moderátor. Pak musíme progresovat, ale ty, jak mě pojďme do toho kempu, třeš akorát tak spát, musíme, oheň ne. A to je všechno. Ty fakt ty veře nepotřebuješ, víc se napiješ, najíš a jdeš rovnou. Tůly máme a silnější animáci tam nejsou. Není čas ztrácet čas. Však kolik tady vidí na streamu, napište smiley face, ale jako kámo, ty vole, no má jako když je vole v aktivnější chaty u Fall Guys, tak já opravdu nerozumím tomu Green Hellu, ty vole. Kud se bere takových lidí na to, který jsou pak prostě... Utíkujat myška. Já je stripuju teďko a konečně to vyleze na povrch. Ta jejich pravá nátura, sleduj. Tak, OK, vytvoř uhlík a jeden baby. A zatím dělám náš kemp hezkým. Hail to the king, baby. Budeš tady mít taky konfety. Mám jsem si rozbil svidřík. Už tripuješ? Teď jdu na to. Dobré. Pěkně to poskypuj, lore už znáš. Jsou zapotřebí všichni hráči. Děláš si píču! Já říkám, že to je to koop, musí se to prostě... To jsme to prošli oba, jenom jednomu se to uložilo. Počkej, co když já si to uložím a tu hru ze z té hry odejdu teď?
Nevím, já si to uložím, odejdu, ty to uděláš, protože budeš sám. Hele, já ani, pak, jako, podle mě ani nemá smysl, abys to ukládali, ty ani nemáš jako safe, teď přece ty nemůžeš založit vlastní. Já teď odejdu z té hry, ty tam budeš sám. Jo, tak odejdi, ale bez saveu. A já se vrátím. Cože? Co? No odejdi. No já odejdu, uložím si to, odejdu, ty to vytripuj. A to pak ale... se vrátím. Jo takhle, no toho. Dobře, jo, okej. No, jsem to vyrostal, ne? No, jo, dává to smysl, už tripuju. Já si zatím zahraju něco na Alíkovi. Čedeku dáme hru na Alíkovi. Dára Momo, díky za novýho Saboša, Benco díky tak též. Tady nejdou skipovat ty cutscény, to je na co na piču. Tybo, ale podle mě bys to měl projít se mnou, jako aby jsme měli synchronizovaný oba, jako aby ti to teď nespamnulo při připojení do Basecampu, no uvidíme. Uvidíme, no. Počkej, tady musí být 4. Tady jsou 3 už. Dobré kom... Ty kokot, jaké kombo bombo. Pojď. To prolítnu to, já to prolítnu. Rychlostí blesku. Speedrun, já vím, s čem musím udělat interakci. Ale to damn perfect. No, snad se tam něco neposere. No musí to sejvnout, až toho vylezu hlavně. Ale snad ty něco neposede u další části příběhový, že by mě to nepustilo nebo něco. To snad jako, to tak ty vole, tohle by tě jaké jako pustilo, že jo? To záleží na mě, ty příběhové věci, já mám ten save. A teďko to chtělo taky dva hráče. 2 roky co-upu, ty vole. Cože? 2 roky co-up už tam je. To je doslova jak multiplayer ve Steepu. No ale to je Ubisoft, no. Tam už to očekáváš, když to pořizuješ. Is this my office? Teď to jdeme nekaré, tohle je lepší. Outlast co-op. Outlastu zatím co-op není, to bude v té nové hře Forest 2. Forest 2 ještě není. Můžete jít na další mapu bez dokončení týdle. Tady je jako jedna mapa v kampani. Další jsou ty Spirits of Amazonia a to je samostatný herní režim. To je challengeový režim. Tam není moc příběhu. Já jsem tak dobrý v této hře. The book was quite good, but people aren't interested in lost tribes, deforestation or global warming. We don't think about such things. Herním průmyslu, tak se naučíte, radši they only care about themselves until tragedy strikes. To je úplně nejlepší strategie. People just don't care. It wasn't any different this time. Já to nevidím. No one took an interest in them. Unless there was some money to be made. Jo. You think I'm selfish just like everyone else. Don't you? Můžu jenom spamovat bomby. Maybe you're right. Aha, to jsou minusové body. Maybe za to, I should have just given up. What happened? Why are you here? I know what drove us. But it doesn't justify anything. If not for me, you wouldn't have to go back to the jungle. Ty kokot. Spirit of Amazonia je příběhový, je to příběh před základní hrou. No jasný, ale to ty vole, není to pořádná kampaň, je to hlavně jako set challenge. Mia. I didn't know. Mám to projít jí. Jo? Mhm, trip je ukončený. Neměl jsem žádný bílý okno. Nemám žádný loading. Yeah, I drank another dose of ayahuasca and... Co, o čem to je? Co? Uži Google. Jake. Is that why we were here? Yabawaka have a remedy, and we were going to get it for you? If only it was that simple. Tak pak mi pozvi. I would have told you already. No, projdu a uložím to tam.
you won't get back to me, and all I want is for you to be safe. Whatever it is, Mia, please tell me. Hovada. Please, Jake. Just keep going. Zápis od Janaka na koně mám v deníku, kde to tam zůstalo, tam bylo i přes předchozím spuštění. Not bring this up again until you're safe, okay? I don't understand any of it. But I know I have to find you. Let's just focus on that, please. Tak. Jaj. Už jsem skoro na ostrově. Do piči, já jsem kokot. Ty vole, proč to tak klouže? To si děláš píču, ne? Co je? Ten aligátor umí líst normálně prostě, ty vole, ten aligátor umí regulérně líst po kládě. A ty kameny kloužou tak, že se před ním nemůžu schovat. Kamu, co to je za parkour systém? Mně je zlé z té hry. To je horší a horší s každým loadem. Už tam můžu? Ne, ještě ne, jo, fajtím. Dobré. Radši si to ulož a pak mě pozví. Ty vole, teď bych potřeboval. Co? Okay, Mia. Tady není ani žádná nápověda. I have something to tell you, but don't freak out, okay? Why would I freak out? Asi to mám v pohodě, protože už jsou tady dialogy, které jsem předtím neměl. On tady přibývají dialog, že jsem zabil toho krokodýla. Come across the Cayman. What? Jake, estás bien? ¿Te he hecho daño? I told you not to freak out. I'm talking to you, right? It means that I'm fine. About the Cayman. Kámane v píči, a co jako? I killed it. How am I supposed to stay calm when you are charging at Caymans? But I killed it. Sure, but it could have just as easily killed you. Yeah, já jsem král. That's true, but I killed the Cayman. Já tady nějaký bongo ještě. Bongo, bongo! Ty kokore, už jsem úplně zhulenej. Dono a Zay si vystreslejí Gunna chat. This is exactly what I wanted to hear. Over and out. Okej. Za chvíli jsem na ostrově. Co? Ty vole, od tebe se ozývají podivuhodný zvuk. Já jsem udělal nový brnění. Jakoby já tady teďko řeším ty vole to, že je prostě broken celá linka saveování, ale ty budeš prostě stejně ty psát něco o novým brnění. Já nevím, co byče, ty by mám. I found a camp. It looks abandoned, but clearly someone's been living here for a long time. Any idea who it might have been? Well, I did read somewhere that a few years back, an Englishman walked the entire length of the Amazon River, and it took him over 2 years. World full of Zvutě. Passionate people. Yeah, I know. But something here doesn't add up. It looks as if they just disappeared. Like, leaving all their gear? That just doesn't Kurva, make sense. To bylo to vpravo. That is strange. But maybe it's a good thing. You can just grab what you need. Yeah. Doesn't look like anybody will be needing any of that. Já mám všechno, mě to funguje. As for that camp, looks like they're resourceful. A má zůstaly tady věci, jako pode mě postavený. Máš tam jídlo ode mě? Jo, tady všechno. No, tak se na kálují, udělal jsem tam ještě. The natives have their totems. Well, they have theirs. Should be enough to scare away any outsiders. Teďko se to savenulo a to kolečko hned zmizelo, takže si myslím, že to je v pohodě. No, prosím. Akorát nevím, jestli uvidím příběh. No snad jo? Snad jo, no. Tak. Daj, to je blázen. Ima hija.
ještě, ne? Imahia, no, nemám tak vybitný, ale jako, dá se to. Díky tajte za těch 5 dalších obdarovaných, ty Magor. Díky mou šéfe. Díky za běh. Neuvěřitelný. Já, tak. Už se řeklo dost, díky tajte, Magor. Tak, dívej, ještě tady, ještě potřebuju velký klacek a budeme tady mít krásný. Děláme ještě, pojď udělat doprostřed ohniště, tohle se schořilo. Počkat, nemůžu tam dát, jak tam dám ten kmenový podpalovač, když udělám oheň z kmenovýho ale podpalovače. Ale nemám tušení. Tak vydrží déle? Já nevím. Hele, když mi dáš, já to udělám s tím kmenovým, když mi dáš něco na podpal. Jo, takhle. No, tak počkej, to mám, tady suchý list, to je klasika. Dávaj. Normálně používá tam první. Používá se. Už se používá. Dobré. Tak, já myslím, že by měl vydržet potom déle. Ne. Nevím. Nebo respektive to je akorát dobrý na to, že... Počká, aha, my tam nemáme ty klacky. Dej tam ty klacky. Aha, tak je to k hovnu. Tam bylo? Tam to tam bylo, ty vole? No a co jakoby to? Co jakoby? No? Co jakoby? Udělat jako, neřešit nějaký zasraný kmenový podpalovač, jenom prostě udělat úplně basic oheň a fakt jít jako dál na postavit. Uděláme oheň, musíme to dopostavit, já akorát udělám ten ohýnek a měl by vydržet déle. OK. Co potřebujeme? Obyčejný klacek, že? Jo. Ještě 4. Ještě jeden finální. Tak, to najdi, já připravím oheň a já mám nějaký příběhový ty. Jo, dobře, já to dialogy. Měli s sebou dítě, jasný. You don't have to say anything. I guess I just had to share this with you. V pohodě. You know, they might still be somewhere out there. Máš jeden? Mám už to připravit? You don't have to come for me. No, ještě nemám ten finální klacek, moment. Okay. Je, tady. Ne, to tady bude, ne, to tady válí. Tady blbý, že tady je hodně toho, no. Tady je hodně těch bambusů a ne ty klasiky. A tady někde vzadu ještě jsou stromky. Tady vzadu jsou stromky, které mají klasický klacky. Mám ho. Už jdu? Jo, dobré, jdu to připravit. Tak. Tak, dobrý, zapal to. On si nedá pokoj. Luk mám v pohodě, šípy mám taky, jest to můžu asi tady. Já si tady aspoň projdu inventář, zničím píčoviny, co nepotřebuju. Tak, tady je voda, máš tady 2 masové vývary už, kdybys chtěl. Jo, já jsem docela najedený. Jo, seš? Budeš, že jo. Potřebuju sakáče a vodu. Já mám maso od toho Skymana, tak já se tady opeču a necháme ho tu. Takovou polívku řádnou. Dobré, tak já tam nalím vodu. Konflikt tekutin? Ty vole, ne, jenom ne, konflikt tekutin zase. Dobrý, je tady 3x Kaiman dělaný. Tak, já potřebuji akorát sacháče, ale to najdeme po cestě už. Zdraví je dobré. Konflikt tekutin is back on the menu. Tak, počkej, rozvít, kde to teď? Si ještě udělám silnou sekeru a můžem vyběhnout. Jak si dělá silná sekera? Hele, potřebuješ 6 kamenů malejch a pak no. Dřevo a to. Dřevo a... Masa. Lanko a to je celý. Jo, už to máme v návodu, jo? To já nevím, to myslím, já jsem ji dělal v tom saveu, kde se to vymrdalo. Aha. Já tady pokácím a udělám. Hej, sekera pryč. Klacek.
Jo, očkej, třeš tři kamenný čepele. Kamenná čepel třikrát, vyrobíš jenom z kamenů. A pak to dáš na klacek třikrát a to je celý. Hail to the king, baby. Ty vole, teď mi to někam spadlo. Je ta poslední! Co hledáš? Já tady, dobrý, už to mám. Aj, mami. A čepelnatá sekera, nový zápis. Jo. Lácek a kamenná čepel. Aha, tři kusy, jo. Takže potřebujeme 6 kamenů. Ty, já potřebuju. No. Vpravo tam jsou ty velký kameny, rozebereš a máš to, ne? Dobré. To je dobrý recept. 6 kamenů mám. Takže. Jeden, co jsem měl? 3 kamenný čepele a lanko. Kurva, to se nevyrobilo, ne? Já se poseru už. Kde je ten třetí? Aha. Tak, 3 kamenné čepele a lano. A jo. Jak v batou není místo, kurva? No, oni se ti čepele se ti dávají na ty, musíš se naházet na zem a sebrat je ze země do toho craftu, bohužel. Takže, a ještě to zakončíme klackem. Mám klacek? Malý jenom. Prdele. Nechal jsi tu klacek někde? Uděláme si to, vyspíme se, ne? A jdeme? Můžem. Jo, to teda můžem. Když pracuju kládu, tak co je z toho klacek? Ty, já jsem slabý oštěp. Tak. Jsem mistr. Pohoda, mě přijde dostatečně silný. Jo, to na naší rychlost progresu sedí. Tak, čepelnatá sekera. Jak udělám lepší oštěp bambusovej? To musí nějaký recept, ne? Bambu, já bych chtěl, ty vole, na začátku, jak jsme zabili domorodce, tak z nich spadl ten lepší oštěp, ale potom už nespadl ani jednu. Že je ten kmenový. No, tak musíme zase zabít nějakýho. Tohle to je bambusový šíp. Nevím, jako regulérně, co by tam ještě šlo na kombi, to. Jo, tak asi dělá ta foukačka. Tak já nevím. Co hledáš? Co hledáš, kámoško? Zkouším jako to, jak prostě s tím, s bambusem udělat nějaký lepší ten, udělat nějaký lepší oštěp. Já jsem tady nikde nechal. To nic nedělá právě. Já novou čepel. Teď už toho nenajdu. To vůbec. Prdele. Díky tady, díky za to giftoša ještě. 50 rovných zvířat. Dlouhej klacek, dvakrát malej klacek a lano. Ty vole, malej klacek? Aha, OK. Tak to je novinka. To vypadá jako docela prdel, no. 4 oštěp, ukáž. Ty vole. Velký klacek nebo druhý bambusový klacek malý. Na to nepotřebuješ ani bambus. Interesting. Pak tam jsou ty bambusové foukačky už recept. Ale to je podle mě furt na hovno.
Jako to vypadá jak taková, taková velká vidlička, tyvo. Jako ten kostěný oštěp je určitě lepší, protože já bych řekl, že čím dál to je, ne, jo. Jo, kostěný bude určitě lepší, no. No, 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 takže ten kostěný bude pořád MVPčko. Souhlas, jdu si ho udělat zpátky. Káš, kolik mám na tom durability ještě, ne? Kdy vyhodil tu čepel obsidianovou, bez čepele nemůžeš táhnout zvíře z kůže, že? Ne, nemůžeš, no. Si nechávej tu obsidianovou, to je dobrý. Jsem to dropl a nevidím to. Tak jo, asi můžeme jít spát a to jít na průzkum, ne? Konečně. No sláva. Píčo, jenomáje, čekal jsem na to roky, a, vole. A to banány a vypadají fresh ze země. Vložená hra. Jdeme spát a jdem. Pojď se vychrápat. Probuď nás. Tak poděkuju, hned jsem tu. Jdeme zjistit, co se děje dál. Wakey, wakey! Wakey, wakey! Tak, jídlo a jdem. Počkat, musíme něco přihodit, a tam přihodím něco. Ty jsi mi jsi nejedl všechny vývary? No, to je asi. Ne, sorry, já jsem potřeboval hydrataci, rychle, jak ji udělám nový. To je hydratace, ty mu, to je v pohodě. Nebo na, tady máš ještě plechovku na zemi ze vším. Voda. Nechceš jí? Dvojtečka uzavírací závěrka. Ne, v klidu. A tady je co, tady je co, když tak hydratace, tady je ten kotlík, tam naprší. Co jde hodně vody. Já myslím kotlík, kde dát. Já myslím kotlík, kde dát vedle toho. Na oheň, jako očkej, zkusím. Jo, jde, tak se můžeš dát vodu. V kokosech aha, jídlo a tady je toho kotlíku bych dal vodu. Tam se to vejde podle mě jako mnohem víc. Já to naberu do bidonu. Uvidím. No, a tam se vleze 30. Tam se vleze 30, myslím, do toho. No, tak ty vole, to je mnohem větší hydratace. No, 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 počkej, já to tam naliju. Ty vole. Se jí převáří, dílo. Ty vole, pralesnička, jajajajajaj. Ropucha obrovská. To se musí zpracovat. To je z té pralesničky, tam dej vyrobit, podle mě zní normálně bez prdele, dej udělat jako, že si dáš poison na čepel nebo na něco. Takže, voda čistá, masový vývar, mám pijavice a můžeme jít, ne? Stopro. Konečně. Když mě, dáš tu žábu do té foutačky, ty vole. Tam můžeš dát žábu? Je tam medojet, proč by byl medojet v deštním pralese? Garminky ukazují, do že píči! Jsem... Do píči! Do píči, co jsi to snědl? Já jsem snědl tu, já jsem kokot. Já jsem dal tu pralesničku do toho a snědl jsem jí. Kurva, já jsem ti říkal, že nemáš jít žrát do kulturáku, že tam vařej z hoven. Kurva! Kurva! No, já budu potřeba vývar z kosti, no. Jak ji udělám? Jo, počkej, už jsem si ho tam dal. Tady už se dělá. Jo, ten mi nech to a budu potřeba si ještě jeden. Protože já mám, ty mám 20 staků toho blití. Ty vole, to já to nepřežiju. Na, vem si ten výluch. Už ho máš? Jo. A jaký dělám už druhý ještě? Minus 3, ty vole, jak mám 17. Já budu potřebovat tak 10, ty vole. Tady, pojď, už máš další. Jo. To je masový vývar, kde je to? Jo, už se dělá. Tam už je výluch z kosti. Sežer uhlí, to na to pomáhá. Počkat, jak ti to dám do toho velkého kanistru, to by mělo mít větší efekt, ne? To bude furt tam už máš výluch z kosti, už žer. Jo. Dobrý, už jenom 14. A zkus to z toho velkého. Počkej, mám ještě leknín by měl taky fungovat na otravu, počkej. Hele, z toho máš minus 3 otrava jenom, no, tak pojď. Jo, žer to, máš to tu. Leknín s ním, počkej. Sníz, dobrý, já minus tě 3. Uzdravím. Minus 3, dobrý, už jsem skoro, už mám jenom minus 6, už je to dobrý. Tady máš další. Už je hotový. Nice. A tam ti dělám ještě jeden. Finální, jo, tak to už bude stačit. Ty píčo, tak tahle žába, ty píčo, tahle žába mě naložila, vole.
Kurva, ještě jsem neviděl cápka, žiju, který by spořádal tolik vývarů z kotí. Ty kokot, jsem úplně dehydratovaný a nemám žádný ty, nemám žádný. Tak počkej, já ti tady přehřeju vodu ještě. Jo, dej mi do kotlíku vodu a spolu se napít. Jo, bobínku, já se o tebe postarám, klidně si lehni ještě. Počkej, byly ten banány, progres, jo. Banány ten progres klidně necháme na příští týden, Vojto. Přesně, ty velmi se líbí, že ještě když jsem šel spát, tak jsem dávaj chat. Včera, když jsem šel spát, tak jsem dával title Dnes Green Hell finále s Melicharem. Kámo, já jsem regulérně si myslel, že to projdeme a že už prostě, jak máme skoro projít tuhle mapu, že už máme dohráno. My jsme ještě nenašli ani mapu té druhé oblasti, kde teď jsme, chápeš? Normálně level toho, jak já jsem byl clueless, si vyžaduje facana takovýhleho, bratře. Právě jsem se probudil ze 13hodinového spánku a nevím, kdo jsem a co jsem, ale je to dobrý počkej, den, počkej, počkej, já tady mám zapeklitou situaci, hned jsem tu. Jo, zastřel ho. Ty koko, tak tohle mě teda jako dobře servalo. Tohle byl maras, můj bratře. Jsem chtěl nějaký krevety ještě na to, na ty červy tady do vody, to je dobrý. Já jsem si říkal, když to převařím, tu žábu, tak přece to bude už dobrý, ne? Tvoje leda hovno. Žába prostě, I'm gonna end this man whole career. I will fuck you up, brother. Vždycky, když napíšeš finále, jak to není finále. Jako jo, no, to už je taková tradice, skoro na tomhle streamu, to je pravda. Tak. Dobrý. No, docela dobrý, potřebuji nějaký tuky, ale tak já po cestě seberu to, že jo, nějaký ořech. A ovoce najdu, může mít? Abych asi jako šel. Melichane, nejseš mňutnutej? Tak, dobrý, sorry, zapeklitá situace menší. Jo, okej. Okay. Tak. Já už potřebuji jako nějaký sacharidy a po cestě sežeru houby, já jsem jako v pohodě. Prosím tě. A tu, mám tak to sladkosti, ale tam je neznámá. Bože, já už jim po cestě, já už jenom tady spadne nějaký ořech a jsem úplně jako fit. Tak jdem? No, už jsem pojď přes most a jdeme, konečně průzkum nový lokace, už jsem na to nadržený. Já. Čet musel čekat 23 minut. My stejně nevíme, kam jít, protože nemáme tu mapu. No to musíme najít, někde ho tam zabili a on měl mapu, to bylo napsané v tom zápisku. Mhm. Čet, jste ready na průzkum nový lokace? Na průzkum nového. Já nevím. Ostrovu. Jsem ho sejval, když jsme dorazili do toho kempu, když umřu, jak aspoň nebudu pootrávený. Není v tom táboře větší batoh? Tady není nic jako větší batoh, ne? Myslím, že ne. Promluvit si o táboře na ostrově. No, jsou dialogy, co už jsem prošel. Mhm, tak aspoň, že je mám, ty vole, ještě jsem nepokecal o Ajahusce a pořád jsem nekecal o kartu. Netrvalo to 5 hodin, trvalo to 4 hodiny od začátku streamu a to jsme 2 hodiny vyprávili vtipy. A tady je cestička, pojďme tudyma. Ty vole, zabiju kočka! Puma! Počkej, zabiju. Svině skurvená, jdem za ní? Ona je rychlá. Jdem za ní, nemůžou si... On řekne kámošům, ty vole, že nám zdrhl a přijdou další. Vyběhnula nahoru na ocho, si doleva. Ty čupko. Ne, oni utíkají moc rychle. Jo? Je po ní. Ty vole, a čím jmenujem čem King of the Jungle. Aha, já potřebuji tu čepel skurvenou. Já ji stáhnu. Puma no, to je, no. Čepel. To je puma, ty vole. To je novinka. To je normálně pumič, no. Pumič damage. Puma mňoukavá. Vole, já potřebuji vyrobit tu čepel nějakou. Já koko tam nechal tu obsidiánovou. A na to funguje i nůž z kostí. Mám tě ho udělat? Já potřebuji dva kameny. Já nemám ani kameny, vole. Já nemám nic. Tady žiju z ruky do huby na tomhle ostrově. Na začátku. Ty koko. Já jsem jí stáhnul, takže mám jí maso, to si pak vítězoslavně upečeme. Tak jdeme tam, odkud vyběhnula? Stopro. Tady byla cesta, nějaká cesta nahoru. Neříkej mi, že tady není nějaká bejska, velká bejska domorodců. No, no to jo, tak okolo tý jsem šel, že jo, ta je na té mapě, jak jsem ji posílal, na té levý půlce, na té, který máme, tu zmapovanou. Jo, no však, no ale my jsme tam nešli. My jsme tam nešli, no, tam se pobíjali okolo těch drog a pak jsme tam vyjebali. Pojďme! Tahle cesta nahoru ovšem, ta by mohla přinést ovoce, to je tak hezky vyšlapáno tady.
Ty vole, tohle je 100% progresová část. No jasně, tady jde jasně. Počka, nejdeme zpátky, doufám. Ne. Nemůžeme, my jsme za tím mostem, takže nemůžeme. Tohle je další část. Podle mě je to jezírko, kde my máme base, to je samostatný jako oddělená minimapička. A tadyhle teprve bude ta druhá část spálená. To je návno, že když budeme potřebovat jít zpátky, musíme jít dvakrát. Musíme schodit. Dvakrát hozit tady kotvu. No, a tak jako aspoň je to udělení. Jamele, dík za 17, sub my G. Tady nějaký predátory, ale zvířecí predátory v dále, nějaká puma, pumič. Pumu jsme už sejmuli. Nejhorší bude, jestli bude... Ovčáčku, dík za 100, probudil jsem se z 13 hodinového spánku. Do kurva spí 13 hodin. Pojď sem. Bude tu predátor lovec. Ty musíš ten šíp do hlavy, to je one shot, one kill. Ze zádu to nejde moc. Mě plate máš. Domorodci mají sky base, jste v píči. Já naberu banány. Oni mají high ground? No, mají no. A počkám, až jdeš za mnou, já musím počkat, až vykrvácí. A výborně, ořechy, konečně. Trošku tuku pro mě. Může už umřít? Ty vole, hele, proč to víš vůbec zvířata, když jsme na průzkumu, když nepotřebujeme maso, ne? Proč jen tak out of fucking nowhere začneš střílet? Po expíš. No to je dobrý, ale ty vole, s tím lukem se stejně trefí do těch domorodců. Počkej, já si vezmu lana jenom. Já se jdu domů, já mám 10 čípů ještě. No, pohoda. Pohodička, ale nebo tak jo, pojď. Uvidíme, co najdem. Musím si pamatovat cestu zpátky, protože vůbec nemáme mapu. Neboj. Jdeme na slepo, tohle je new territory. Jdeme na čundr. Tohle ale bude pořádno. Zdá se úplný hovno, Vojto. Já být žábos, mě unisagrelus, otrávitos. Jak otrávitos? No, tady to jde dolů hodně, no. Koukám. Ty vole, neříkej mi, že tady dají kládu. Provizorní most, aby tady nic nebylo. Co to kokotí, no? Čuráci. To piči! No tak. No dobrý, já jsem to zblokoval o stěnu. Nic jsem si nezlomil. Tady jako ten fall damage je docela solidní. Překvapivě, no. No, jako je zajímavý, když v Green Hellu ty vole ve hře, kde tě zabije kurva všechno, dostaneš menší damage než ty vole v zaklínači, když spadneš ze 2 metrů za Geraltuse. Hele, něco mám, vidíš? Výtah, koukej. Počkat, my jsme zpátky. Ne, stop, to je úplně jinde. To je tady velký kámen. Jestli chceš kamenou čepel, no, vem si ten kámen. Jo, už to beru. Če, bavte se s Titan. Najdi způsob, jak se dostat do závrtu. Ty vole, horolezecký místo. Počkej, tady je OMCLU, to jsou ti, co tady... Potom, co jsme napsali tu knihu, tak tady museli jít nějací vědci, vojáci, ty vole. Ty pičo, to jde, hele, tamhle je něco otevřeného. Horolezecké vybavení potřebujeme. Nemáme, no. Jako je tam voda, teoreticky. Není tady nějaký shop. Hele, tady dívej se, jak je to tady dělaný na Leap of Faith. Skvělý, ale to nedělej. Jako podle mě to přežiješ, ale ty se pak nedostaneš nahoru, protože to bez toho horolezeckého vybavení, to není jako výtah. Já ti to nepošlu dolů, chápeš? Nebo nahoru. Ale tam je lano. Nákare, nedělej to, ty vole, bude mít zase problém se savem. Nedělej to. Kurva, to samo do pič! To samo přísám, že jsem dělaný na Leap of Faith, BTV. Dělaný na Leap of... Já... Tak hlavně jsi udělal tu... Já hlavně jsi udělal tu čepel. Ty vole, jak z nich vypadaly ty věci dolů do té díry, no já se poseru. Jak to z nich kurva vypadalo? Co prdele? Pády tady nic moc nedělají. Slavný věty před smrtí. No ty pičo, já mám dost. Do piče, já tam nešel. Přísám. Melikár. Rypec, oravec, ty vole. Vojto, skoč mi tam pro věci, prosím tě. Jsi až prdel, vole, až najdu horolezeckou výbavu, možná. Já tam jdu za tebou hned zpátky. No, to bude. A ty se spawnul v kempu? No, v kempu. Úplně na jej. Skvělý, no, to je fakt bomba, vole. Ale já se tam skočím pro ty věci. 4 hodiny, čekáme na výpravu. Jdeme na místo, kde nemáme zase výbavu, protože máme hák, ale ne horolezecký full set. A Melichar. Think I'm gonna jump. Počkej, já se tam skočím pro ty věci. No neskočíš, to je dole, to zůstalo. No, však tam... Ty vole, vidím, tam... mám letiště. Kurva, já tam chci do prdele. Mám letiště, ale to se zapíše na mapě a my nemáme mapu. Našel jsem letiště, to je jako letiště z Far Cry 3. Oh no. Jo, mám letiště, našel jsem přistávací dráhu. Pamatuješ si,
Však pamatuješ si, jak on bývá v té první cutscéně, že na ním letí letadlo? Tady o ty to letělo. No tak cool. Ty věci jsou v háji, relogni se. Na co bych se relogoval? Jo, protože jsem tam měl safe. Myslíš, že na letišti bude horolezecký vybavení? Ne, jestli by tam dělalo. Tady pitlých ořechů. Já už nevím, jak jsme tam, kudy jsme se tam dostali do prdele. Hele, půjdeš to, půjdeš v té skálce, nebo spojíš k tomu. Jsou tady soláry zase, to je dobrý. Půjdeš to k tomu, jak jsme teoretické bavení a tam tu doleva. Já už jsem v piči, já to asi relognu. No, jako můžeš, no. To bude nejlepší. Kurva! Já nevím, proč tam lezeš takhle blízko. Potřebné vybavení vystřelovací kotva? Grappling hook budeme potřebovat, no. Ale tady vysílačka, můžeme volat o pomoc. Prosím tě, já to relognu rychle jenom. Jo, relogni to. Instantní káva, paráda. Jaj! Teď jsem si dělal dobrou sekeru, ne ještě? Tyve, Melichare, ty nejdřív ničíš base, tyvo. Tyve, vysací zámek, potřebné předměty, klíč, tady je něco schovaného ještě. Pozvím je, prosím tě. Jo. Kurva! Píčovina! Tak uvidíme, uvidíme. Hlavně kokot neskočil do té vody ani. Kdyby aspoň umřel v té vodě, debil! Ne. To je debil! Tak co, kde jsi? V kurvě! To by to dalo do kempu, že jo? Kam jinam by mě to dalo? Máš ty věci? A máš ty věci? Já ještě nejsem lognutej. Mrda! Ty vole, domeček z karet. No, tak já půjdu asi za tebou, ne? Kurva! A to tady proskováme spolu. Jo! No, aby to nebylo jak s tím výtahem, že jo? Ty vole, ale já musím trefit teďko k tobě, no. To bude docela oser. Aha, mám věci. Blbý je, že tady já, blbý je, že já furt tady nemám kurva tu, já tady furt nemám mapku, no. No, to musíme najít. Tak možná tady boje jako na tom letišti, ale teďko jsem ji neviděl zatím. Ale je tam místo, kde musíš otevřít klíčem a je tam ještě vysílačka na volání o pomoc. Já jsem nechal tu obsidianovou čepel. Na to se vyser, kurva, hlavně se nezabij, vem si základní věci. Dobré, já mám věci už po tom reloadu. Tak bomba. No, proto jsem to dělal, ne? No, cool. Jsem nějaký debil snad? Ty vole, po tom, co jsi teďko jako hodil za Giga Jump. Ježíš, ta hra je blbě naprogramovaná, prosím tě. Jo, hele, asi si pamatuju cestu. Já ti jdu naproti. Pojď, vylez po těch dvou, kotvách. No tam se nedostanu, po tom mostě prvním z kempu, tak doleva jsme šli zatím. Gepardl jsem, že? Pojď normálně tam, pojď tam, kudyma jsme lezli, ty dvě kotvy. No, já nevím, kde přesně to je. No rovně, jenom po té cestě rovně. No ne, tak ty jsi dobrý. Teď normálně přeběhneš ten, přeběhneš přece. No. Ten most z toho kempu a běžíš fakt jenom jako rovně, to je celý. No ne, to jsem bez gý, my jsme šli potom za tím, za tou pumou. Toho jsme zabili, jo, ale my jsme se pak vraceli. Jo, tu cestu, dobrý. Jsme fakt jako velká cesta, docela viditelná. Jo, pouta. Nezvládám ten nátlak. Přineste mi nitrát. Ano, tajte, bude. Čest, to bude rýfant jako vínko zítra, ty vole, já vám nevím. Já jsem u tebe. Kubi, to je Kubiš 2.0 situace. Já myslím, že jsem na místě, kde bys měl vylíst, ale jestli se znovu zabiješ. Já už jsem nahoře, double kotva. Ne, tajte, nesmíš, už jsem ti to zablokoval. Ty vole, tohle z toho hrá v koopu, to bylo rozhodnutí dekády, fakt kurva pro mě. Kurva, Vojto, jak já se mám cítit? Já se cítím jak zapadlej krám, jak takhle mluvíš. Chat, myslíte si, že hrát tohle z toho v koopu bylo kvalitní rozhodnutí? Jak bys to ohodnotili rozhodnutí dát si tohle v koopu?
Ty vole, se to má, ona se ta houba, co dá energii, jmenuje travníčka. Jsem si říkal, kurva, zase žeru něco, co mělo trávit. Jsme šli doprava po těch dvou kotvách, že? Za, jak jsem lobil tu... Jo. No. Já už tě hledám. Čok, pohodě, za chvilku se... Aha, já jsem znovu u toho letiště, ups. Za chvilku se uvidíme. Hele, jsem 30-23. 30-23. Pojď, já seš tu. Jo, já vím, kde seš už. Víš, co je taky zapadlej krám Etagrelus, Real Geek lomeno Flygun? Čili to já nevím, no, akoby. A proč to říkáte takový zlý věci? Přesně. Doslova co to je za zvuk? Ty pičo, jsou tu Varias. Do prdele, já už tam jdu. Kurva, já jsem zase u toho letiště, ty vole, já vůbec nevím, kde si kudem asi přišel, ale musel jsem... Tak já už jdu, 40-23, už jsem tady. Melichare, 30-23. Jo, 30-23, jsem tady. Nejseš. Kurva, já už je slyším. Jo, tak jsme blízko. Kurva, 30, oni jsou tady 30, 22, 23, já jdu k tobě. Už jsou tu zase, wave one. Dva už jsou mrtví. Cool. My jsou hnedka u toho letiště, ty kokoti. Jo, už já jsem tady nad tebou. Bomba. Je mi ten šíp. Povraždil si je? Weak warriors. Už nejde vzít ten šíp do prdele. Nice. Zas nemám tu čepel. Hoď mi nějakou čepel, prosím tě. A čemu potřebuješ čepel? A tyhle jsou lidi, ty nestáhneš. Oni mají klackovou čepel, dobrý. Když stáhneš ty lidi, tak z nich stejně maso nepotřebuješ, protože z toho ti sníží sen. Ne, já ti taky udělám výbarek. No to, jo takhle, je mi to jasný, vole, ale hele, já tadyhle ty triky znám, já se je vynalezu. No dobrý, tak jo, tak pojď za mnou. A tadyhle si to letiště. Mhm. Tak. A jde, do jaký práce chodíš? A teďko, tadyhle zpravo, tadyhle spotřebujeme klíč, to nejde odevřít, nevím co tam je, aha, ale bude tam podle mě nějaký důležitý equip zamčený. Tam podle mě bude něco na horolezectví. No, ten horolezecký set, ty vole, pro můj tebe. Názor, byl... Můj názor jenom. Jenom imho, takzvaně. Imho, fr. No. Ale musíš říct, že to má silný Far Cry 3 vibes tohle letiště, jinak nejseš no. True Far Cry 3 fan. No má, já jsem to říkal hned na začátku, jak letělo to letadlo, jak ty omdlíš, jsem říkal, to je ten FBI agent. To je střelnice asi, ty nebude tam Glock zamčený. No a tady vlastně to je jenom na průzkum nějaký píčovinky a tady je vysílačka vevnitř. To by mělo být příběhový. Že zavoláme o pomoc. A jde se tady i vyspat. A save hry je tady, ty vole. Ale tady jsem... Melichare, jdeme tu vysílačku. Počkej, ještě. Čekám na tebe. Teď vám víš, ve Far Cry je takový triček občas, že když něco vyžaduje klíč, tak skočíš na střechu a tam je díra, ale tady asi ne. Tady ne, no. In Far Cry. Pojď. Jdeme zavolat. Použít. No signal. Žádný signál, ty kokot. Zápisník, tak, co je novýho? Letiště, jsme zachráněni. Teď už jen stačí navodit vysílačku a utíkat a křičet o pomoc. Je tolik vyvolení, že by to neměl být problém. Si líbí to D, jak je v tom zápisníku v jiném fontu. Klasika. To je extra velký D. Četnu poprosit to nějaký D do chatu. To je big fucking D. Sprav rádiový signál. Najdi způsob, jak se dostat do závrtu. Ok, takže buď hledáme lezecký gír, nebo hledáme věci na spravení vysílačky. Dva, jak ti spravíme? Věci na spravení vysílačky? Mm-hmm. To jako tady signál nedostaneme jen tak. Dva, já upřímně nevím, jak to jako spravit. Tady není, co by to vyžadovalo. Já už vím, tady vede kabel z toho ven. No, kabely tady jich vede několik, no. No je ten modrej, kde je ten modrej kabel, ale co z toho vede. Ale podle mě, dívej se, ten kabel té vysílačky vede do těch solárů. Musíme počkat, až tady bude mířit na ty soláry slunce a bude fungovat. To je pičovina. Hele, to... Je, to jako... ale chtěl jsem znít chytře. Hmm. A to ani nevím. No, ale ten hlavní modrý kabel, kde je interakce, tak ten jde semhle, že jo? Ten jde tady, kde je ten vysací zámek. A no, já absolutně ještě. Nemám tušení, kde jako bude klíč. Ale i tak bych počkal na ty soláry. Pičovina, musíme proskládat dál. OK, dobrý, takže hele, víme, že potřebujeme buď najít klíč, nebo potřebujeme horolezeckou výbavu. A nic dalšího tady na letišti nevidím. Děkujem, tajte, děkujem. Jsem zvědavý, jak opravíte tu vysílačku, já jsem musel dívat na YouTube. Tak to je, tak to, hele, to vždycky prostě povzbudí.
Počkej, tady ještě něco jiného. Tady ještě žlutej kabel, hele. Vidím ho, ten vede tady na... Ten následuj. Na nějaký anténě. Tady, tady, tady ten sloup. Uka? Jo. Hm, skvělý, no. A jde s ním jako jakákoliv interakce? Ne. Okej, okay, tady něco? A prostě zbyl. Jdeme dál? Aha, už tady to vidím. Hele, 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 Melichar, Melichar, pojď sem. Už jdu. Tady, koukej. Anténa podržet. Tady to je před to, přetnutý. Mhm. Spojený. Na tohle potřeboval to YouTube-kou? Asi jo. Magor. To by mělo stačit, tak s vámi. No a teď potřebujeme ten klíč, abychom myšky spojili modrou a půjde to. A nebo to pojí bez toho. Tak ukáž. Jsou zapotřebí oba hráči, no tak já si myslím, že to bude fixnutý. A už voláme. Hello, can anyone hear me? I need help. Ten klíč je na té vysílačce, ču? Come in, please. Najednou. I need help. Anyone. Come in, please. Ten dement už několik dní je ve skurvený džungli, až vidí vysací zámek, tak prostě hledá klíč, místo to, aby ho rozmrdal kamenem. You can hear me. You can really hear me? Mrdá. I need help. Affirmative. Keep calm now. I can hear you. India. You're going to be all right. Please give us your name and position. Over. This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly. Copy. That Jake Higgins? Again? Okay. Again? I know where you are. Again. Please hold. Over. Borec už prostě, ježíš, zase tenhle cápek, kámo, ať už netripuje. Over. There's a girl with me, Mia. Copy. Is there a man with you? Over. Ne. Nie, nikdo tady není. Listen, I told you already. There's no other man here. I'm with a girl. We're talking over the radio. Over. Can you hear me? Copy. Just... stay where you are. Over. Will someone fly over? How long should I wait? On get up. Keep calm. Stay put. Help is on the way. Over and out. Ty vole, já mu taky nevěřím, no. Hey, hey, you asked if I was alone. What did you mean? Answer, please. I beg you. Please, please answer me. I don't know what's going on. Ty vole, jako hele, podle mě vyzradil pozici naší akorát. Mia, you're not gonna believe this. A teď budou pro nás. Domorodci v letadle. And the radio is working. Domorodci v letadle, přesně. At last. Pomoci na cestě, kumles. They asked me if there was a man. Už ani Mia s námi nebude mluvit. Any idea what all that was about? Jo, jo. I'm just glad you're safe now. Proč nestojíš vedle mě? Right. And since I know how to já vím, že je ten klíč na stole, děláte si ze mě prdel. Ty jsi jako seriózně, že jsem to neviděl v té kacině, když jsem o tom specificky mluvil. Té kacině vám museli pouze čtyřikrát připomenout, že tam ten klíč je. Čet, vám to jebe na kebu, nemůžeš sbírat věci, když mluvím, teďko je příběhový dialog. Jako vem, čet, kolikrát už je dialog s vysílačkou? You don't need me anymore, Jake. It's time for me to go. Stay where you are and wait for help. Chovina. No, no, Mia, talk to me. Where are you? Mia, come in. I can't just abandon you. Mia, say something. Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Please. God damn it, say something. Čekám na tebe. Máš to? Jo. Počkej na vzletové dráze na pomoc 3 otazníky. Ty vole. Takže, kurva, ničemu nerozumím. Volal jsem o pomoc a Mia prostě, kurva, mám se vrátit bez ní. Vybavení.
Co se stalo? Přece jenom jí tady nenechám. Kde je? Máme mapu konečně. Hele, byl jsem klíč? Jo, jo. Už jsi vevnitř, ok, du, ta. Sedadlo pasažer A1 Higgins. What is all this? Okay. We need to cook right a now. A toho rolezecký bavení si vzal, to už máme, jo? Jo. Jo, já už ho vidím, mrda. A ještě tam bylo co? Mapu. Ok. Oh, shit.